Že to jsme měli vysázené, já jsem se ještě vzpomněla, že se musíme dát chodníčka, a to se omlouvám, že jsme to neudělali dřív. Ale... No, stát se může. Já jsem bohužel odmíle, aby to vyrostlo rychlejc. Že to bys čekal další 2 hodiny, než by to vyrostlo, a to se mi vážně nechce. No, to ne hodinu. Ale i tak, to je dost. Oni ty chodníčky tam musí být kvůli tomu, abyste to mohli zasázet, ale jde to i, a zase to jde jinak, stačí, když přes ty chodníčky přijedete a držíte shift, tím to nepošlapete a můžete potom chodit. To používám často já. To by bylo... Aha. Já to zacpal. Ale co máme to hned... A přehazil se jeden náš hráč. Takže dobrý. Sakra. Zase. Co bylo, mám pořád otrava. Pořád travuje, kdy už budu mít hotový ten tutoriál. Že... Teď neodpovím já. A to zatočím nejdříve, pak teprve odpovím. Totiž opéčko, není úplně hrozné. Nevidíte, proč musí jít dolů jednu tříd, protože ten šlo, aby se to zablokovalo. To se to zablokovalo teďka. Nevím z čeho, no tady. Teď někdo asi... Já z toho opěčka sundám, protože on tady pořád otravuješ. Nebo ho nechám ještě. Co se mi líbí, co tady dělá za průsery. Takže to jsme měli, takže jdeme sklízet. mu napíšu, ať to nechá, ať to nezbírá, že to se beru já.
Tady vidíte, že se to vylejvá. A sklízí se to. Když možná ty repeatery budou lepší, když je necháte hned bez čekání. I tak je server zalagovaný, to je tím, že když sklidíte několik věcí najednou, tak se zalaguje celá hra. Když se ta voda rozleje několikrát najednou. Že se tam všechno sklidilo všude. To je vlastně lehký, stačí si tak 2 minutky počkat a pak znova zapnout, aby se ta voda nevylévala a hurá na to sebrat jenom věci. Jo, už to bude, takže dáme na to. Než tam dojdu, tak to jsem to měl udělat, aby to nevytékalo. To je takhle právě blbý, že když to uděláte, že to nezavřete. Takže to vyteče, takže je lepší takhle udělat zítko, jako jsem udělal já. Sbírat samostná glabulu teďka. Troška moc to ještě nezavřu, a tohle tím to trvá trochu díl. Takže to sbíráme, možná něco pošlapíme, takže si to... Třeba ono potom, co jsem to vypustil tu vodu 3 najednou. 3 velký pole, takže se to zalagovalo docela. Přece jen zase tak výkonný komp nemám. Jestli vám můžu něco doporučit, tak si udělejte nějaký třeba jako zeď a tak. Vypnu a zapnu. Už by to jsem sebrat mělo. Jo, já mám plný inventář, to bude tím, aha. Takže loučím se s váma a těším se u dalšího gameplaye. Zatím nashledanou.